Toto je Derek Prince se slovem pro vás z písma. Blahoslavený je ten, jehož přestoupení jsou odpuštěna, jehož hříchy jsou přikryty. Blahoslavený je člověk, kterému Hospodin nepočítá hřích a v jehož duchu není podvod. Je to požehnání, které je dostupné pro každého z nás. Víte proč? Protože nikdo z nás není bez hříchu a v jistém smyslu nás právě skutečnost, že jsme hříšníci, otevírá tomuto požehnání. Bůh je ochoten odpustit naše hříchy. Je ochoten je přikrýt, je ochoten nám je nepočítat, pokud činíme pokání a obrátíme se k němu ve víře. Žalmista zde zmiňuje tři věci, které Bůh učiní. Odpustí naše přestoupení, přikryje naše hříchy a nepočítá nám hřích. Ale pak je zde jedna věc, kterou Bůh od nás požaduje. V našem duchu nesmí být podvod. Bůh od každého z nás vyžaduje upřímnost, poctivost a otevřenost. Nesmíme si hrát na zbožné, nesmíme nic skrývat, nesmíme se vymlouvat. Pokorně a upřímně přiznáváme, že jsme zhřešili, že si zasloužíme Boží hněv a soud. Ale odvrátíme se od svého hříchu, vyznáme ho a Bůh nám odpustí. Pěstujme si zvyk být k Bohu upřímní.